Takže dámy a pánové, vítám vás dneska už u asi posledního vánočního videa. Takže teď jste zjistili, že tohle vydáváme jako poslední. I když to točím ve stejný den, což je 22. Kdyby vás to zajímalo, já to přetáčím, jo? Takže jo, no to je jedno. Vítám vás u Overwatche. Dneska tady v Overwatche si dáme teda nějaký vánoční mody. Jsou tady konkrétně tři. Je to Snowball Deathmatch, May Snowball Offensive a Yeti Hunter. Dobrý, a my můžeme jít na to. Takže jo, začneme tady u Snowball Deathmatche. Vůbec nevím, o co tady jde, samozřejmě. A jak vidím, máme teda May a máme tam tady nějaký kouličky. A musíme teda asi někoho zabít konkrétně. A já se docela bojím, protože tady... Já ji netrefil. Takže teďka musíme... Jo, už vím, to už jsem na minulý rok, to je super. Tady musíte takhle sebrat vlastně kouličku z ledičku a trefit vašeho nepřítele. Tak zabav mě teda ten týpek, OK. Jo, tady to funguje asi nějakým jiným způsobem. A to konkrétně to, že... Ne! On mě zabil! No to je asi 1v1! Ne. Pojď sem. Můžu mít až nabitý dokonce 3 koule? Ouu, my jsme se zabili zájemně, hustý! Pomoc. Co to je? Já můžu večkem ze vzduchu vzít kouly? To mi nikdo neřekl! Proč to tu pick-upuje blbou? Ne, já musím být u toho sněhu. A nebo já ji můžu chytit. Tak pojď sem. Pojď sem, mě neutečeš. Ne! Já tu kouli můžu chytit, až to pokopil. Oni podle mě po mně pálili, já jsem ji chytil. Takže Včkem si chytá koule. Tak a je na koule sbírám ze země, jako vždycky. Nice, zastřel jsem týpka. Nice, chytil jsem ji. Ne! Ona mě trefila doza, to je hajzla. LOL, kvéčko! A bum bum bum, kámo, kulomet sněhovej na tebe! Hasi dead! Ne? Do pytle! Slídy schvin. To je super. Tak jo, super, můžeme jít. Teďka aktuálně hrajeme teda, jak jsem říkal, May 6v6 Snowball Offensive. Kde je to samozřejmě 6 proti 6. Nelítý souboj. Všech May. Dobrý, teď jsem zachránil naši jednu May. Poměrně těsně. Jedna je dead, super, zabili jsme tady jejich May. To se docela hodí, protože už jsou jenom 4. Ty nepřátelský. A nás je... Nevím kolik teď. Ale musíme to nějak... NE! Ježíši, vážně. Který dítě to tady zase postavilo, tu stěnu. Dobrý, tady někdo jen tak vystřelil kouličku. Celkem zbytečně. Yes! Vybil jsem May. Já jsem hotovej amazing, jakože May, jakože... Ne! Tak co? Pojď sem, co se bojíš? Ježiši. Na to mi ještě uteče. Já jsem poslední, proti tře. Ne! Tam bylo za mnou další, hej, to bylo blbý. Tak jak byly 3v1, tak už to je docela těžký. Nevadí, máme ještě další kolo, máme další pokus. Teďka jestli prohrajeme tenhle, tak už je to nenávratně pod stromečkem. Ne. Kašli na to! Ne, ona mě zabila, děláš si srandu? Ona těch koulí jak v kulometu. No a máme poslední a ten prohraje, no. Ach jo, škoda, nevadí, no. Tak jo, teďka aktuálně se zahrajeme May Snowball Offensive, což je 6v6. Boj May na May. A bude to amazing. Ne! Já ju netrefil, to je hodně v čudu. Ty musíme rychle najít romátku a tady je týpeček. A je, taky netrefil kouličku, rychle, super, musíme rychle nabít. Dobrý, máme nabito. Teďka musíme najít nepřítele. Do pytle, to bylo hrozně nízko. Musíme rychle najít další hromádku a nabrat další sníh. Tak, nepřátelé poměrně ubývají, už jsou 4. Teď jsem to zahrál pěkně a teammate mi mega pomohl, ty vero, to bylo super. Ne, nic jsem nestihl dát shift, škoda no. Jo, je to. Yes! Je dole! Haha! Ne! Sakra! Dobrý, ale má poslední kouli a nevadí no. Frizz se zase vydržel teda až do konce a teďka máme teda ale všichni podle mě ultimátku. Ne. Yes! Je dead! Zbyl jsem nějakýho Čecha, Lee.cz. Nějaký pack. Tak pojď si sem! Yes! Vyhráli jsme to! Woo! GG! Tak jo, a teďka jdeme aktuálně na Yeti Huntera. Tady máme takovou pěknou animaci z začátku.
kde vidíte, co se tady aktuálně děje. A my můžeme jít na to. Já jsem aktuálně teda Yeti Hunter a máme za úkol my, odvážní vesničané, konkrétně nás je pět, tak máme za úkol zabít Yetiho. Máme pět životů, což vidíte tam vpravo nahoře, a Yeti tak vlastně má za úkol nás všechny vyvraždit, a aby jsme my přišli o všechny naše životy. My samozřejmě jsme jako mej, takže my ho musíme mrazit a zabíjet, a asi už to možná znáte, už jsem to myslím někdy točil, nebo především jsem to hrál, jo, ale... A nejlepší je ho takhle vlastně potom zmrazit a dávat do něj vlastně to pravý tlačítko, kdy Yeti mu dáváte poměrně slušný damage. Je, ty krásu, jeď jsem mal umřel. A my máme vlastně pastičky, do kterých můžeme toho Yetiho chytat, což je super. A on už má pod polovinu životu, to bylo docela rychlý. To je nějaký docela špatný Yeti. Čím, když člověk umírá Yetiho, ty bro, tak je to jako dost velký nářez, ale zrovna tenhle týpeč toho moc hrá neumí, chudák, a proto taky tak rychle skončil, no. Se ani chudák nezahrál. Že jo, rozhodl jsem se teda zahrát si tady tohle minihru ještě jedno, protože jsme to zahráli docela rychle, kvůli tomu, že chudák Yeti umřel poměrně rychle, a uvidíme teda, jak se to povede teďka. Aha! Tak já jsem teda aktuálně Yeti, tak si aspoň vyzkoušíme i něco jiného. Já jsem tam volil, že bych radši byl May. Tak zkusíme to teda za Yetiho a uvidíme teda, jak mi to půjde. Já mám teďka za úkol nějakým způsobem sebrat 4 masa, bez toho, aniž bych potkal ty mej, což je nejlepší způsob, je ze začátku nepotkat a pak nakempit se u posledního masa a pak je potkat a všechny zabít a vyhrát hru. Samozřejmě každý to hraje nějakým jiným způsobem, taky záleží na tom, jak člověk tuhle minihru hrál nebo nehrál, ale je to poměrně těžká minihra, hlavně když to hraje člověk poprvé. Tak zahrát to hlavně za Yetiho je docela hard, protože jde po vás vlastně pět lidí, no, když si to vyvinete. A většinou, když už ta May má najít pátý maso, tak už se většinou schovává. Což teďka aktuálně, já už budu mít pátý maso, takže se ani nedivím, že ty May se přede mnou schovávají tady. Ale tuhle to bych mohl ulovit, depasy. Dobrý, a jdeme se asi pro poslední masíčko, který je tam přímo pod náma. Ty May už se podle mě budou teďka aktuálně schovávat. A teďka máme jakoby ultimátko a dáváme největší damage do těch May. Takže teďka už není takový problém ty mají zabít, protože snad to dáme. Nice, další mají dole. Stačí nám už zabít teda míň těch mají. A masíčka tady máme hnedka vyznačen na mapě. Tak, jsem chycený v pasti, ale to ničemu nevadí, protože za chvilku by mě to mělo pustit. Tak, a je to. Ježíš, ten led, to je tak otravný, pojď sem. Musíme rychle zabít tuhle mají. Pojď sem, pojď sem. Nice, mají dole. Tak by to ještě jedno. Když bude samotná, jak je to easy docela. Ji vypneme i takhle. Nice pod. Ne. Jde rychle pryč. Takhle musíme najít maso. Tahle tady kempla o masa, tak ji zabijem. I bez masa. Musíme, pojď. Kde je to mej? Pojď. Přejmě se jen schováš. Yes! Dali jsme to. Ha! I bez toho posledního masa. Ty bylo pěkný jako. Vyhráli jsme teda, jak vidíte, za Yetiho, takže za Yetiho jde v pohodě vyhrát. Vyhráli jsme i za May, takže vidíte, že i za May jde poměrně dobře vyhrát. Takže jo. Takže jo, já si tady myslím, že by to mohlo být vše tedy z toho vánočního Overwatch videa. Přeju vám hezké prožití vánoční svátků a hezký Vánoce. Doufám, že dostanete to, co jste si přáli. A jo, a to je podle mě vše. A zatím ahoj!